Všechno mám přečtený, všechno jsem viděl, všude jsem byl, ten život, ten stereotyp, to mě tak zabíjí. Asi už nic nemůžu čekat od tohohle života. Říkám, že už nic od tohohle života čekat asi nemůžu, že? To je můj mobil. Neznámý číslo. Haló? Mám telefonu. Jo, jsou to já. Tak já hrál jsem tým Svět podle Daliborka, jo. Jako jestli bych měl zájem znovu nějaký film, jako jo. Ale tak chodím do práce, ne ty pičo. Vole, tak asi mám na tohle čas, ne? Tak buď to jsou dělník, anebo herec, ne? Nemůžu být oboje. Tak jako přijet můžete, ale jako nečekajte, no moc si o toho neslibujte, jako já fakt jako tohle. No dobrý, no tak já vám řeknu, napíšu vám adresu, jo, a jako, ale varoval jsem vás, no. Jsou věci. Najednou po letech si někdo vzpomněl. Ještě, že dneska nesmrdím, jsem si umyl pod pažuho. Já ho spustím. Jak to zabzučí, tak zatlačte. Hello? OK. I'm from Hollywood. Hollywood, California. Ty vole, co to tady třepeš, kurva? OK, of course. Chci s vámi fónu, že máme zájem, abyste s námi movie točil, film. Naše, nabídka je, jak bych tak řekl, mnohem více more interesting. Takže tak nebudu chodit kolem horké kaše a řeknu vám, proč jsem tady. Mám tu nabídku, mám tu smlouvu, mám tu všechno, pane Daliborek. Ale řeknu vám, o co vám jde. My bychom rádi, abyste byl jako neonacista. Ale trochu bychom tam udělali nějaké změny povahové a celkově i v těch postavách, co tam byly kolem. To už si s nima domluvíme sami. To se nebojte, to je naše business. Pojďte se, ale už máme tak nástín, už máme ten scénář nějak tak zhruba napsaný. Tam uděláme změny, jak jsem říkal, těch postav. Takže vy jako budete dále na cesta, ale budete si nejistý prostě svoji sexuální orientaci, jo? Ono to teďka frčí a máme to v zadání, takže aby byl film úspěšný, tak prostě musíme tam obsadit věci trochu jinak, udělat tam změny a aby to prostě přijali naše filmové studio a ti nejvyšší. Vaše přítelkyně bude černoška, takže Jane bude černoška a musí být hodně ale černá, to už domluvíme, nebojte se. Pak bychom tam ještě změnili trochu postavu Petra. My potřebujeme, aby byl nebinární. Jo? Takže Petr bude nebinární, vaše přítelkyně bude černoška a ona si vlastně pak uvědomí, že je lesbička, LGBT, takže vlastně pak už vás opustí. Jo? Takže vy budete sám a nejistý sexuálně, se budete hledat a váš přítel Petr nebinární se bude kamarádit s jiným přítelem, který bude binární. A pak zjistíte, že vlastně nejste ani běloch. Že máte tureckou krev, židovskou krev a adoptujete si dva černošky z Ugandy se svým kamarádem a s Janou, která je lesbička a černoška, tak se budete kamarádit. Pojďte se, je to jenom práce, já vám tady napíšu nabídku. Jo.
jestli teda chcete přijmout tu roli homosexuálního neonacisty, který ani není biolog. Tak, já vám tady napíšu cenu, teda nabídku, jako. Tak. Taková nabídka. A prosím. Košto. Thank you. Takže podepíšeme smlouvu a příští týden bychom už mohli začít natáčet. To jsem si oddychl, že jste mě nechtěl zabít nebo tak něco. Ale prosím vás, to jste mě pobavil. Já a neonacista. Možná jsem komunista, satanista, nacionalista, neonacista, fašista, ale určitě ne neonacista. Mazat stopy, otisky. No čau, kámo. Ale tak to víš, začal ten den tak pádně, až nudně, že věci, co jsem si neznalkal, teď najednou tady mám na zemi mrtvýho režiséra. Já nevím, od někač pre z Hollywoodu, kdo ví odkud je. No. Ty já normálně tak jako se s ním bavím, jo, a najednou prostě vidím, že mám v ruce revolver a střílím. No a teď je mrtvé. No úplně, no. Ne, to on je mrtvé, to já vidím. No tak... Protože má díru v hlavě, no. Ne, to byla náhoda, zase tak dobře střílet neumím, no. Tak někdy to vyjde, že jo. Ten střed, že člověk... No nic, ne, já tě nechci otravovat, já vím, je neděle. A tak jsem si říkal, tak jsme další kamarádi, ne, Peťo? Ty, já bych potřeboval, kdybys měl čas, kdybys se stavil, že bychom ho někam uklidili, víš. My tady máme velký černý sáčky na odpadky, no, tak ho navlečeme do dvou sáčků a kdyby se někdo ptal, tak stihujeme koberec. No, to tady hodíme někam, já nevím, no tak vem dvoukolák a někde ho vysypem, někde na samotě. Třeba na Hločeli, úplně vzadu, víš, směrem na Mostkovice, tam jsou křoviny, tak když tak bychom ho tam zakopali, nebo díve se, vyrovnáme se po vepletě, platím pivo. Jasně, dám tě tam mají dvojku. Ne, na tým já trvám. Ty když už budeš spolupachatel vraždy, ne? Tak já jsem to neplánoval, no, mě se zatněl před očima a říkám, a poště najednou je mrtvý, no. Ani nevím, ty jo, on tam začal nějaký, řešit nějaký binární nebo nebinární věci a chtěl, no, vymýšlel tam nějaký ty, no. Tak, já jsem věděl, že se na tebe můžu spolehnout, Peťo. Mám tě rád. Oscar Bright. Policie České republiky, dobrý den. Já bych se chtěl přiznat k vraždě. Ano, Daliborek. Prosím vás, byla to taková nešťastná náhoda. Já jsem prostě, najednou se mě zatmělo před očima. No, já jsem se původně nechtěl udat, ale začal jsem mít výčitky svědomí. Asi nějaký mám. Jo, ještě bych chtěl říct, že kamarád mě ho pomáhal zakopat v lesoparku. Tak jenom, no, celou dobu byl se mnou. Ale zabil jsem ho já, toho režiséra, no. On za to nemůže, já jsem ho poprosil a on jako kamoš chtěl pomoct, no. Tak, no, taky ho zavřete, že já jsem si to myslel. Kamarád, no to bude tak 2 hodinky, tak to on bude asi doma, no. On jde zítra do práce, no. Úplně nahoře bydlí, jo. Já vám dám adresu, všecko, děkuju. Naschle.